při tomhle tomu útoku jsem bohužel utrpěl to moje vážné zranění. Ač já jsem, zůstal, já jsem zůstal na té mině klečet, než to ty kluci, kteří byli jednak přede mnou, jednak za mnou. Přede mnou byl nějaký Greenbaum, ten udělal ten přískok tak, jak to měl, jak to, jak to podle A1.1 bylo bylo jako předepsaný, jo. No a tomu to vytrhalo, vytrhlo střeva, takže ten tam zůstal přímo na tom, na tom, bojišti. No a za mnou byl Ebl a ten, ten, když si na tu minu lehnul, tak mu to utrhlo nohu. No a ten vlastně se dostal ještě sice na to naše obvaziště přímo na, na frontě, ale, ale vlastně vykrvácel, takže tam zůstal taky. Než to já, tím, že jsem, že jsem měl na sobě gumový holinky, které jsem našel v nějakém tom, tom Rybářském domečku a takový delší kabátek, tak tím, že jsem zůstal na té míně klečet, tak mě ta mina sice vyhodila takových 10-15 metrů, já jsem přistál do takového živého plotu, mezi tím jsem ztratil na chvíli teda vědomí. Ale když jsem přistal do toho živého plotu, už jsem z vědomí opět nabil a propadl jsem na tu druhou stranu toho plotu. No. A dostavil jsem se ještě k tomu Grimbaumovi, který ho jsem pomohl naložit na ty, na ty nosítka, ale bohužel to už bylo úplně marný.